Tyhle, teď jsem se lilek. Boj. Já zkouším taky ty mezi přistání. To víš, že mě to nebaví. Tam teď? Ne. Já si stoupnu takhle, vezmu to z boku. To s těma světlama poletí na zem, to bude nádherné. Musíš to brát jakoby moc blízka, musíš to nechat tak jakoby napůl, aby tam bylo vidět i vlastně ta krajina, protože ono potom, když vidíš, že on to letal, tak ani nevíš, jak to letí, nebo co to dělá. Pak ti to nestačí přeostřovat.